Čau, já jsem Tomko a vítám vás u mého dalšího videa. Toto je Sestřih z Prahy a já už nebudu zdržovat a užijte si video. Takže pokud se vám toto video líbilo, určitě budu rád za každý like, odběr a já už se s vámi loučím a u dalšího videa, takže čau.